Ahoj a vítám vás u dalšího pokračování tady z naší ostrovní výzvy, teda série Island Challenge, kde už na tomhle malém ostrovku, kde nic nebylo, začínáme budovat prosperující oblasti. Tady jste se, co to je za mapu, já opravdu nevím, nebo dá se to najít. V prvním díle, když jsme nastavovali hru, tak je tam ukázána mapa, tak se na to podívejte. Každopádně psali jste si o save, takže pokud si vzpomenu, tak pod tohle epizodou bude save. Pokud nebude, tak klidně mi to připomeňte, save tam dodáme. Každopádně bych tam mohl dát i odkaz na mapu ze Steamu. Takže to jsou věci, které pokud nezapomenu, tam budou, když tam mi to připomeňte, já to nám přidám. Protože někdy to natáčím týden, někdy 14 dní předku a prostě na to člověk zapomene. Každopádně ptá se na UDS, to je, ano, je to univerzální dokončovací stroj, takže super, hotový, takže takhle. No a tady úmrtnost ve Slivnu, díval jsem se na to, a opravdu tady máme 11 a 7 volných bytů, takže 18 lidí, nevím, kde se to vzalo. A další tip, který jde udělat, na tu kriminalitu a justici samozřejmě VIP zapnout justici, nechat to zapauzovaný, naplánovat stavby. Je to taková, bych řekl, krejčákovina. A jde se tak dobře stavit, určitě budeme pak stavit vodu a takové věci. Každopádně, díval jsem se, máme dosti ocele. Což nám bude 100% stačit na výstavbu té elektrárny, takže bychom se na to mohli pustit. Do toho a jde jenom o to, jestli to postaví přes fintu a la krejcák nebo ne. My si to můžeme ukázat, samozřejmě nebylo to být důležitý, ale o co jde? Já teďka si dám tady uložit, dám si to pod svůj safe, který tu mám. Vidíte New York, to si stavím jenom tak New York. Aha, dáme uložit. Přepíšem hru. Přepsaný Island Challenge. Tak, teďka se vrátím do menu a vlastně myslím si, že se ani nemusím vracet do menu a mohl bych zapnout kriminalita a právo. Máme zapnuto. Ten se ví jen pro jistotu, kdyby náhodou se nám to rozbilo. Tak a mělo by tady už být kriminalita a právo. My tady máme samozřejmě policejní stanice... department, nějaký super, tyjo, mod. Pak tu máme central, department, tyjo, to je velký jako blázen. To si nadělal prdel, tyjo, až 200 pracovníků tam může být. No to potěžkoště. Tady máme parking policajt. Policejní parkoviště, kde se dá připojit nafta, ale určitě to nebude fungovat jako policejní stanice. Pracovníků centrál, taková větší policejní stanice. No ale my budeme dávat small police station. Dáme tady tuhle. Czech embassy. Ta je celkem drahá, 27 tun ocele, 13 tun ocele. A small police station. Tahle malá, nebo tahle. Tuhle by se mohli klidně fouknout sem. A policejní stanici by se mohli klidně dát semhle. Ale tady mi nevleze, sakra. Tady mohla být taková centrální. Tady budeme mít ty baráky, tak já to zkusím dát sem. Ne. Ne, tady mi to prostě nepustí kvůli těm chodníkům. A to je celkem rozsáhlá stavba. Sem. Tam je zase svah jako blázen. A tady by už teďka vlezla. No ale tam se mi to nepřipojilo, sakra. Ale já bych to dal sem. Výborně, tak tady už se nám to připojilo. Krásně do bloku, takže tady bude naše policejní stanice velká. A pak postavíme tyhle malinké jenom police station. Small police station. Dvě? Musí.
by mohla být klidně tady, vedle hospody. To je tak stylové. A poslední teda dáme rovnou stavit sem. Tady ještě máme rozstavené baráky, takže tady ještě máme na čem pracovat. A tu bychom mohli dát, tady mi nevleze. Vleze. Skvělý. Takže já dám teďka naší stavební firmě silnice, dáme zatím stavět cesty a tady staví, tadyk a tadyk. Dobře, teďka naplánujeme soud. Soud, tady máme takovejhle, takovejhle nebo takovejhle. Klasický, tady nějaký modovaný sud. Tady máme takovou halu, tyva, tak to je velký jako prase. A klasický sud. No ale tenhle sud je stejně drahý jak tenhle. Ne, drahší. Ale nám teď bude stačit prostě malinký sud, že jo? Nebo že bychom radši dali ten klasický, ten je 50, ten je 40, 25. Dáme ten klasický, ale ten už není kam narvem. Tady budeme muset udělat soud, takové klasické soudní oddělení. Tady bychom mohli udělat další propojovačku. To bychom mohli zkusit. Tady vleze. No dělej, rovnej ten terén. To hrozně trvá, jak to nemáte zrychlený ten čas. Ale zase to nebere naftu. Takhle, tady bychom zkusili natáhnout už asfaltku rovnou. Jestli by to pustí. Co to tady mám? Ježiš, to ještě elektrárna tady taková. OK, a půjde tam připojit cesta? Půjde. Výborně, takže tady bude soud. Tady mu pak samozřejmě píchneme tady chodník. Takže to dáme do výstavby. A cestu dáme do výstavby. Takže silničáři se nudit letos nebudou. Tak. To je další věc a poslední věc. Tady pak postavíme když tak nějaký panelák, jeden, dva, to tu elektrárnu už bychom mohli podle mě zbourat. A postavit tady nějaké dva paneláky, tady dostavíme tyhle dva paneláky, ti by tam případně měli dojít. No a vězení. Vězení, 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 protože tady sice máme fabriky, ale já bych postupně pak to tady chtěl rušit, tady tu výrobu, jo. Soustředit se na konkrétních místech. Možná třeba tu rafinérku přesunout sem, postavit tady víc baráků. Uvidíme. Tady máme soud a policii. A teďka kam vězení. Protože vězení, my budeme mít, tady budeme mít výrobnu. Oblečení a látek. Tady ty výrobny budou postupně pomalinku pak zrušit, budou někam jinam, třeba i na ty potraviny by to mohlo být tady předělaný, což mi tak říká, že to vězení by mohlo být klidně ve hvězdě. Rudá hvězda, takový. Protože tady bych ho neměl kam narvat. Já jsem původně myslel, že by chodili do elektrárny, ale ne. Takže vězení, já ho naplánuji sem. A dáme ho sem, tady nám lidi. Dojdou mi pěšky. Dojdou mi i sem pěšky, dívej se na to. Ale nevím, jestli máte brany. Jo, stary má, že mi dojdou. Takže tady to máme nějakých 390, 395 metrů. Stary má, mi dojdou někam?
daří ti. Že to vězení by chtělo naplánovat někde sem. A vězení tu máme jaké? Vězení. 52 tun ocele, 14 a 276, hele. Tohle je lager jako prase, ale to se mi tu jako nehodí. Tohle je malinké vězení. Takže, že bychom dali tu klasiku prostě věznici. Asi jo. Tady pak můžeme dát chodník, teoreticky sem. Ale já myslím, že tady by to mohlo být. Aha. Bagr, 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 bagr. UDS sami tady pracuje. To je trošičku zrada. Já bych potřeboval ještě jeden bagr. Hele, pozastavíme teďka tu elektrárnu na chviličku. Pozastavit tebe. Přesuneme sem. A budeme muset pustit hru na chvilku. Ne, prostě nemám volný bagr. On než tam dojede, to bude 14 dní. Nevím, jestli to pak bude ještě fungovat. Doufejme, že jo. Takže dneska to je takový spíš účelový. A nebo víte co, uděláme to jinak. Já to vězení zatím stavit nebudu, nechám na vás, vy byste mi napsali, kde byste si tak zhruba... Ale ne, já myslím, že tady to vězení bude ideální, protože tady pak můžeme postavit i výrobnu jídla, tady to bude prostě pecka. Akorát to budu muset tady zrychlit. A co počasí, 20 stupňů, no, už tady dolů, ale se podívám, jak jsme na tom se zásobama uhlí. Ale jo, a tady jdem stále na maximum, takže na pohodu. No a já budu teda očekávat v každou chvíli bagra. Není bagra. Bagr už se nám tady táhne. Já si myslím, že jak se dostane na asfaltku, tak už by to mohlo teoreticky pomalu fungovat. A jak to budeme srovnat, tak ho pošlu zpátky a začneme pracovat zpátky na té elektrárně, takže my ho využijeme hned zpátky. Takže zpátky. Jo, on musí být asi najete až v té garáži. Doprčit z práce. To jsem si měl připravit. Kriminalita tu ještě není žádná nejspíš, ale... Ne, už je tady. No pojď. Staříčku. Parkni to tam. A jdeme rovnat. Na elektriku to tady došáhne úplně bez problému. Teplo taky. Takže teď žádný problém nenastane. Akorát má evidentně trošičku problém s tím rovnáním. No, mě tady víc mechanizace už by to bylo, ale tak to už teďka necháme být. Takže dneska to bude spíš jen takový plánovací díl, začátky staveb, dokončení toho nejnutnějšího a vrhneme se tady vlastně na tu kriminalitu, protože brzo přijde už ten nový update s vodou a s kanalizacema,
Tak ať máme aspoň jedno hotový a pomalinku bychom se vrhli na druhou část. Že by už konečně. Hurá, máme vyrovnáno. Tak já teda zadám poslední tenhle úsek a tebe vracím do domova. Aha. Ne do domova, ale sem. A vy budete pokračovat tady na stavbě elektrárny. Výborně. Tak, teďka to znova pro jistotu uložím, kdyby to náhodou mělo spadnout. A vypneme právo a justici. Tak, teďka by to mělo opět, jakože to nemáme, ale máme nachystané stavby. Takže stavby se budou stavět. Ale právo ještě nefunguje. Takže takhle se to dá s tím vydrbat. Možná pro někoho bych doporučoval záložní save si udělat. Ale tak nám to nějakým způsobem vyšlo. My se teďka budeme teda věnovat těmhle věcem cesty. A tady dodělávky. Tady už to ale by mělo být bez problémů. Tady už se nám vyrábí dokonce nějaké tepláky. 19 tun. Tady jsme dodělali tu dopravní kancelář. Tam jste mi psali teoreticky, že bych na ní mohl nastavit to auto, že by vozilo i plodiny. Studma. Sem. Teoreticky by to šlo, proč ne? Jde o to, že bylo by možná lepší postavit novou distribuční kancelář, protože tohle pak bude mít na starosti chemikály, odvozy látek a i na to nemyslím. Takže bychom tady postavili radši druhou distribuční kancelář. Tady před to družstvo. Což by nemusel být problém. Tady mět pouze stroje. A tady mět auta na odvoz, na převoz. Samozřejmě nevím, jak to bylo myšleno, že bych tam dal kombine distribučky, ale mám pocit, že když dáš to do distribuční kanceláře kombine, můžeme vyzkoušet, můžeš je domů, do distribučky nejde. Takže nevím, jak to bylo myšleno. Každopádně my můžeme teda dát ještě jednu distribuční kancelář. A ta bych byla na starosti odvozy a přesuny obily. A my dáme sem vlastně. Protože my budeme nabírat silé. Kolik máme plodin? 319 tun. A zároveň by ta distribučka měla na starosti svoz polí. A za druhé by mohla klidně odvážet plodiny pryč. No, teoreticky by to šlo. Ale pak by byla tady dobrá propojka jedna. Já postavím tady jednu distribučku. Mody teda distribuční kancelář a klidně bychom se mohli fouknout. Na kolik je to aut? Na 8. Na 12. Tahle velká, ta by byla právě dobrá tady. Ale tady by se mi klidně líbila nějaká tahle přírodní. Na 20 ne, hele, na 8. Na 8 aut, distribuční kancelář. Píchne mi sem, nepíchne mi sem. Já už tady zase nemám žádný bagr. Víš mi, dej sem. Tady už je svah. A tady by si tak mohla být cesta nebo koleje. Případně, ale koleje jsme říkali, že tady jste se dělat nebudem. Tak asi ne, tady mi distribučka nevleze. Tady by to chtělo bagr na srovnání. Kdybychom ji dali sem, hele, my bychom ji mohli dát teda tím pádem sem. A pak to prohodit, dáte zase na tři auta. S distribučkou počkám, já počkám na vaše doporučení, protože vy se v tom vyznáte líp. Jestli tu distribučku postavit sem, před družstvo, nebo postavit usila, nebo postavit prostě dvě distribučky. Tady by byla prostě velká, která by svážela zároveň z polí, a zároveň mi mohla odvážit, ale problém je ten, že já mezi těma cestama mám velkou mezeru. Takže já bych potřeboval zase mět tady možná ještě jednu cestu takhle, dokola. A tady mě distribuční kancelář a ty auta by vyjížděly sem, anebo sem. A pak si značkama tady můžeme zakázat, že se nebudou prostě jezdit nikdo, jenom ty auta z té distribuční kanceláře, což by možná bylo fajn. A tady zase je vývod z družstva. Sakra. No, s tím ještě počkáme. Teďka máme dost práce tady s připojením cest.
a podobnýma věcma. Tady máme štěrk, takže já vezmu autobusy a půjdeme dát lidi tam, kde potřebujeme. Tady nepotřebujeme. Možná budeme potřebovat lidi tady. Nepotřebujeme, výborně. Tady. Nepotřebujeme a tady potřebujeme. Tak tady tomu helfnem. A já si to teďka tady jenom chviličku. Jak jsme na tom tady? Zdroje na straničku 51 tun panelu. Že bychom začali už. Oktober. Hele, mohli bychom tady na tom pomalinku začít pracovat. A já tam fouknu ještě nějaký bagr. Což jsou bagry jeřáby zde. Mohl jsem to kliknout, že jo, na mechanizaci. Jak, znáte mě. Když to jde jednoduše, proč ne? Výborně, tady jsme na tom jak. Chybí 250 na tun štěrku. A nemáme firmu, protože jsem zrušil vše, takže štěrk. Dobrá, takže to by se měli. Tady to máme, tady máme všechno vyasfaltovaný. Tady se asfaltuje. Přemýšlím nad jednou věcí. Jak doděláme tuhle asfaltku? Tady by se nám vrazil ještě jeden panelák, propojit to chodníkem a vyasfaltujeme tenhle úsek. Když já bych mu mohl dát asfaltovat rovnou. Proč ne? Proč ne? Tak to si chytne, to by si mělo chytnout stavební firma silnice. A měla by to ty dva úseky začat. Jo, chytla. Rekonstruovat do asfaltu. Takže uděláme tenhle obchvat už asfaltovej, ať to tady máme. Tady to klidně může zůstat štěrkový. To mi vůbec nevadí a jestli mi to tak celkem líbí. Tady je to bez problémů, já si myslím, že nikde problém jinde není. Tady už se cesta dokončuje, takže tady bude náš výstavba přístavu, kde bychom zatím navezli jenom beton a štěrk. Taky uděláme ty základy, ale to nás tady tlačit nebude. Ale budeme město za chvilku takové krásné přístavní město. Já pak bych klidně tady to srovnal. A foukl tady klidně pídio další, řekněme dva, tři přístavy. A bude to vyloženě tady pendlovat jedna loď vedle druhé. Každá bude mít svoje a proto pak toto bych zrušil, prostě tady to všecko. Tu výrobu bych přehodil jinám a tady bych udělal třeba jenom sklad na vývoz jídla a masa. Bum, prásk, hotovo. Nebo bychom to tady nechali na ty materiály, toto zrušit, dát tady více skladu na materiály, vozíky a pak lifrovat prodej materiálu, prodej jídla, klidně bychom mohli, kdyby tady nebylo to letiště, jak jsem plánoval, tak tady dát klidně další přístav sem, kde by mohli právě dojíždět tady z hvězdy, vozit plodiny. A tak dále, i když tady se dívám z té hvězdy, by to bylo lepší zrovna tady. Což by nebyl možná problém. Celý to tady prostě udělat jako lodní dopravu. Ty máš co? Ty máš železo. Pecka. Máš železo, nemáš uhlí. Takže ty potom budeš... Nepovezeš železo... Ale povezeš uhlí. A k hranicích máš, naložíš uhlí. A vysypky materiály, uhlí, železo. Dobrá, takže tady by to mělo ještě jedno z kontrolu. Má nastaveno uhlí na 543 tun. Krásných 135 241. My tady máme další úsek zrekonstruovaný. Teďka teda tady s tou rekonstrukcí malinko počkám. To není tak důležitá. Důležité je teďka tady v tom městě kvůli chůzi lidů. I když mohli bychom tak pomalu stavět i osvětlené ulice, sice hrajem bez noci, ale dívejte se. Pohyb 95 km a 115%, nebo 95% a 115, 20% chůze rychlejc. To je enormní rozdíl. Takže jenom proto udělat ty osvětlené ulice, ne protože tady máme světlo. Aby teda viděli i nadále pod nohy. Tenhle úsek má 6 tun, tam by taky to měli udělat stroje. Tak tady to zkontrolujeme. Tady máme hotové připojení.
Štěrk, štěrk, beton, štěrk. Výborně, takže všichni beton, asfalt, štěrk. Bum, bum. Bum, bum. Tady jsme na tom jak? Kde jsme u toho? Já tady nám dal štěrk, mám. A jenom štěrk. Dobrá. Zde je potřeba dokončení štěrk. Dovezou určitě. Tady už mastíme most a to teda jako celkem dobře. Nestíhají navážit panely. Tohle máme konstrukční office, ten přejmenujeme a to bude, ještě jste nedali název pro tohle město, takže proto počkáme. Ale klidně, hele, je to sice divný, ale bychom to mohli nazvat za mě třeba Lipno, ne? I když elektrárna Lipno, je tam Lipno a elektrárna. Hele, nevím, tam jsem snad nikdy nebyl na Lipnu, nebo určitě je projížděl, jsem tam projížděl, ale nebyl jsem tam. Vy jste říkali, že jsem mohl pořídit ještě jeden kombajn. To je oktober, november. Hele, to se ještě vyplatí. Máme tady nějaké kombajny i za... Ty vole, dom. 35 level. Tenhle má... 30 for shit. Ten má 28, hele, pojďme... Pojďme klidně do toho západní Německo za 23 tisíc. Nebál bych se dva. A určitě budeme potřebovat ještě jednu liasku. Máme teďka prachy. Máme tady, hele, máme tady nějaké kryté korby. Ne. Takže krytá korba, my tady máme tuhle s plachtou, krytá korba ne. My tam máme to tažen, tady ten vlek. Tady tu krytá korba. A dejme tam klidně modrou. Takže rozšířili jsme trošičku naše družstvo. Má přiřazeno vše. Jinak to se mi tady líbí, jako ta alej, ty. Tak tady šine. A i ty pole jsou pěkný, žádná placka. Myslím si, že se mi to i povedlo trošičku relativně trošičku srovnat, no tady teda. Tady se mi to nepovedlo, tady ten zub tady zůstal, ale nevadí, hele, už to funguje jako pole. Takže v klidečku, tady máme odvezeno, odvezeno, tady už nám vyjel don, dom. A uděláme si, neuděláme si, já točím, než to najdu. Tak bude podzim. A ono už je zima. Nahleďák. Bum. Je tam. Uvidíme, jestli ho využiju. Třeba ano. Třeba taky ne. Takže tady už navážíme štěrk a beton na stavby. Máme tady nějaký beton. Tady máme beton, asfalt. Štěrk zatím ne. Taky hodně ještě teda využíváme teďka na ty komunikace. Máme. Tady máme jednoho servíra. Tady by to chtělo další barák, jako nic proti, ale lidi nám došli, nebo zase to 82% 92% spokojenost, což je nádhera, a 95% produktivita, jde nám to pomalinku nahoru. Za mě spokojenost, doufám, že za vás taky, ale já myslím, že brzo tady budeme potřebovat další baráky. Tak jak jsme postavili tady, tak tady jsme mohli dofouknout ze dva, ze tři baráky, ale já bych radši prvně posílil tady. Takže tady to máme hotovo, teďka připojení, tak toto, prosím vás, rovnou do asfaltu, to si rovnou chytněte, když už tak už, a do asfaltu bych prosil tyhle dva úseky, kde my začneme jezdit lidi a já jsem vás dal kam. Sem.
Může být. A hvězda. Panelák. Ne, zatím ne. Protože já tady, co tady mám? Beton štěrk, hele, já tam vůbec nemám navazený matroš. Beton štěrk, mechanizace, asfalt. Boom, tady máme vše. Tak tady máme, ale nechodí tam lidi. To si myslel, že tam, hele, pracovník na staveništi. Hele, vy si ten pomník pomalinku dostavte. Další věc, co by se mohli pak tady, začít nějaký parkoviště. A viděl bych klidně tady cestu. Sem. Tady udělat dvě, tři parkoviště. Jedno parkoviště třeba udělat tady. Někde u vězení. A jedno tady za barákama. Aby to bylo takový mobilnější, nebál by se toho. Benzín. Jak jsme na tom vůbec palivem? Tady jsme na tom v cájku. Protože náš problém byl palivo. 10 tun. A problém palivo bude asi znova. Problém s názvem palivo bude asi brzo znova. Tady se co? Beton, štěrk, asfalt. Takže. Beton, štěrk, asfalt. Já mám takový pocit, že bych měl přikoupit nějaký tady na ten štěrk, protože teďka už začneme stavět ve velkým. Protože máme základní komodity a tyhle věci, takže určitě nějaký sklápěč. A pokud je tady ta nová Tatra už... A tady je ten sklápěč. Já teďka jiný, který tady máme, ty sklápěče. To je ještě stará. A... 72, 12 tun, 89 tun prostě. 95. Ale tady bych to nechal v československé. Ten sklapič a jo. Ne. Tak, obměníme, doplníme Tatry. Ty vyjedou okamžitě pro štěrk, 12 dalších tun. Další problém, co se jmenuje, jsou domíchavače. My tady máme beton, štěrk, pracovníci, tohle jsou komunikace, tady máme asfalt a beton. Já mám dva domíchavače, tři. To je strašně málo. Podívejme se, jestli máme něco za American finish. Ty krásu. 45, 60 vogl. Poklein. A to je 28. Tohle je nějaký válec, který neznám. Caterpillar, jasně. To je grader. Narovnání štěrků a podobně. Ale nemáme tady žádný domíchávač. Ne. Ale tenhle se mi líbí. Asfaltovací finisher. A my tady máme jenom tenhle malý, který má rychlost 15, ale když se podíváme na pracovní rychlost, finisher, pokládka, asfalt, 31, ten tam má 45. To je úplně někde jinde. Já přemýšlím, že bychom tyhle finishery možná pak prodali, i když my už těch asfaltek moc stavit nebudem, že jo? Já ti nevím, kamaráde. Beton, asfalt, ty vole. No, ještě teda posílíme tady, takže. Já se podíváme na domíchavače, kolik teďka stojí. Domíchavač 29. 10 tun, 11 tun, 12 tun, 12 tun, 9 tun. 90, 72, hele. Už tam jednu Tatrovku máme. 95, 11 tun, 90. 80.
Koupíme tam ještě jeden domíchávač, to prostě musíme. A ta trita máme taky jenom dvě. To čtyři domíchavače, dvě Tatry. Ale my si máme jinak Tatrama studma. Já si myslím, že to zatím kašlem. Tady beton štěrk. Zdroje na stavnicku, takže už jenom 8 tun asfaltu, takže to je prd. Tady jsem se ztratil. Tak jsme na tom tady, tady už se kladou panely. Zdroje na stavnicku 50 tun. Nejsou pracovníci, takže v pohodě. A tady jsme na tom nějak. Zdroje potřebuje 167 tun štěrku. Dívej, jak to tam namrzká. Prásk, prásk plus jedna a jedem. Dívej se na to. Tenhle běhám prostě tomu dá za uši. Boom, 24, jedem. Aha, zdroje na stavničti. Hele, uděláme to jinak. Já ten most zruším, protože tam nechám navíc panely. Ono to pak jde strašně rychle. Takže, vám ten most zruším. Jeď si natankovat, ale zruším ti most. To je zbytečný, jo. Teďka vyžděl má palivo a máme z toho kulový. Devět pracovníků z 50. 2700 tento rok. Jdeme nahoru. Jdeme nahoru, tam byl ten malý pokles. Já fakt nevím, čím se stalo v tom slivnu. A všiml jsem si, ano, že tam chyběli lidé. Ale neviděl jsem důvod. Sport, elektronika, dobře, tak elektroniku. Jeď si koupit, kamaráde. Elektroniku v obchodě máš, si sdílej si zajít. Oblečení mají, jídlo mají, všecko mají. Tak. Ty jsi na tom jak, ty máš ještě 40 tun plodin. 630 tun z 800. Hele, není co řešit. Pole tady máme vyzbírány. Tady máme 1000 tun. V družstvě taky něco máme. 140 tun. Dokonce možná november, december. Minus 4. Tak to je v pasti. To je v pytli. Jedno pole zůstane nesklizené, nevadí. Příště už to bude v pohodě. Lojalita občanů je nízká. Důvěra 43. Jak je to možné? Důvěra 45. A máme tady i někdo přes 50, 44, 40. Ne. Tam nemáme, tady co, tady to důvěra aspoň 40 a ve školce nám děti věří sami o sobě. Městský národní výbor, tady máme nějaké statistiky, útěky, úmrtí, přistěhování, narození. Ty útěky určitě byly způsobeny útěku nula, jo, letos. Což je nádhera. Umrtí tam byl prostě ten skok nějaký a narození, to je klasika. A tady jsme v řití, protože jsme nestihli sklidit všechny pole. Možná ještě něco, ono se to nezdá, ještě možná něco stihnou. Třeba odvíst. Jo, ještě tam nějaký tuny jsou, plodin. Hoši, jezdím, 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 prostě odvážím, co jde. Vyvozit, sklidit. Já asi zatím tady těm. Vy máte naložit sklad obilí a máte nakládku ještě JZD Hvězda. Ne, nemají. Almavary středné pole, Almavary. To jsou Almavary, hezky. Tady nevím, co tak jmenuje. Ho, ho, ho. A co tu mám ještě naložit?
Ale prietin, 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 prietin. Jo, takže ne, takže jsme nevyvážili z hvězdy. Takže ve hvězdi máme nějaké zásoby, když bude potřeba, tak si tu mám dovezem. Přemýšlím, máme tam 1100 tun, to je téměř. Jestli já tomuhle teďka nesnížím dovoz plodín na nějakých bum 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 50. Prodej, tady máme všechno teda vyrušený. Neměl by nic kupovat, jenom prodávat. Ale vidíte, stále má 44 tun. A tady to mydlíme jedno za druhým. No my to totiž nemáme kam dávat. Vy máte co naložíš. Obilný sklad vyložíš. Naložíš, pokud tam bude víc jak 90% a tady vyložíš. Uděláme tam takový bordel. Ne, to je blbost. Naložíš pětin sklad obily. Vyložíš, pokud to klesne pod. Ale další věc, co budeš dělat? Nakládat. Naložíš plodiny. Pokud tam bude víc jak 60% a ve skladě vyložíš. Jo, protože... Ať se těch plodin malinko zbavím, protože já se jich potřebuji s tadyma zbavit. A pak to prostě bude vozit přímo sem. Máme tam vůbec místo 610 tun, v pohodě. Takže tady se zbavíme tady těch plodin. No a já si myslím, že pro dnešek to bude vše. Začala nám zima. První prosinec. Stavíme základy policie, stavíme základy tady k naší věznice, kde už máme větší množství materiálu navezených. Zde stavíme most, kde nám chybí 150 tun panelu. Tady pracujeme na elektrárně, kde nám chybí 108 tun štěrku. Dále, co jsme rozestavili? Tady k další policii, já už teďka přivezdím, kde teda budeme pak navážit štěr. Asfalt, beton, tady bychom už taky mohli začít pak navážet materiál. A tady jsem dál stavět tenhle jeden panelák. Takže tady už dáme navozit ocel a prefa panely, no a tímto to dneska ukončíme. Já si myslím, že to pro dnešek máme toho až. Máme rozplánovanou kompletně justici a právo. Máme teda v plánu stavby nových domů. Máme tady nějakým způsobem pruser zase s naftou. No. A pruser s uhlím. No, ještě není takový pruser, jak to. Ten má 260 tun železa. To je způsobený, ale jako o dobrý, to uhlí nedojde, protože my neděláme železo, protože máme plno. Protože máme taky plno tady. Já to ještě snížím. Ty panely tady prostě stačí pár tun. Jo, oni to hned odvážijou. Takže my odvozíme železo. Já vám teda ještě jednou díky za sledování, doufám, že se to líbilo, hoďte zase tipy, triky, rady, návrh na ten název města, kde bude ta elektrárna, ať to pojmenujeme, zase samozřejmě řekněte mi, co jsem dělal špatně, ať to rychle napravím, no a já se tímto loučím, díky za sledování, no a u dalšího pokračování tady z Island Challenge se těším, ahoj.